Takže to je pro nás ta hranice, stále bojujeme na kraděc a všichni. Snad se nám tady podaří velice svítit.
tahu terasa apa jadi merasa apa sebabnya apa karena suka dan terlalu cikus apa lo ibu yang mana oh ya kalau kita sih mau minum sebelum energi acara Atraksi satu yang kaya itu dengan sepuluh tupang ini dengan anak atmosfera Meskipun yang menekan nasiwa Atau jenai yang mengisisi Tersuk oleh dan nasi Diberi serta dan tua lalu mandi no Thank you.
così in tutti per la classe. Sarve, qua a Montalino, Druista, Tendo Dvojce, Tendo Disciplinie, bohužel se jí nepovedla kvalifikace na mistrovství České republiky, to vůbec nevadí. Příští rok věříme, že se to povede. Tak si užijte aspoň tuto vesmírnou soutěž. Thank you.
pravice Silvie Štíková, Sandra Pampaka. Thank you.
Porter s Robertu Železnou a Vero. Děkujeme a za Vedamorom Piště s Vyštíkovou, Salonka Alpaka a připraví se Vyvědková Kristýna se Sandrou. Koně byla vždycky minimálně jedna plocha volná k ježdění. No, Thank you.
Děkujeme a zveme na kolbiště Kristýnu Mělíkovou se Sandrou, připraví se Jana Nováková, Čitlý stát. Thank you.
Kalinová Petra, Denis Arnold Gold. Nováková Jana, druhý stát, většinou jezdíme v stranové soutěže, ale občas si zkusíme nějakou jinou výzvu, že jsme tady měli ukázat, tak teďka se nám přeberou přednostem. Thank you.
komplex pro Janu Novákovou, Český star. Na kolumbiště zveme Kleinovou Petru, a Malakon, připraví se Lika Nováková z Zulí. Thank you.
povelka, snad všechny překážky překonáme se lehkostí. A že se vydaří, věříme, že ano, a držíme vám palce. Připraví se poslední soutěžící tohoto přídejního náročného elektrárského plání. Barbora Lišková a Nareo. Atmosféru a
profesorou Vančurišovou a dárečka. Tato dvojice už byla poslední na tomto přidečování zrozí České kulturky nebo Kinky Vidyš. My teď poprosíme, kdo má ještě zbytek sil, aby nám pomohlo si tedy překážky a potom bude za dosti vyhorování poslední dvou soutěží, tedy ČBSK a ČBSC. Takže ještě jenom prosím, ještě máte někdo chuť nám pomoct, Thank you.